Louda hír, trakta hír. Tyhle ten, co mě chce předjet furt. Ty jsi nahráváš, jo? Nahrávám. Dobrý den. Jak to dopadne dneska? Já nevím, já se budu držet za zadkem pana Loudy. Protože tam bude kamera, já jsem dneska chtěl být natočený chvíli, takže děkuji za sledování a vítejte na kanále pana Loudy a pana Trachty a budeme se těšit, jak to dneska dopadne, to uvidíte. Bude to zážitek dneska, je to premiéra, děkujeme. To bude. To bude veselý. Tady natočím svůj žranici, tady natočím svůj stroj. Hele, volej, tyjo, dneska jsem se jako předvedl, já jsem to namazal už doma. Taky jsem přijel. Nahraj to, ale nahraj to, že jsi to namazal doma, tu hlášku. Co mám natočit? No, nahraj to, že jsi to namazal už doma, řekni to doma. No to tam mám, furt, to furt točím. Nahraj to, nahraj to. 49. 49. No, já myslím, že tohle zase bude mít úspěch na videu. Vejvoda, hele, no. Tady mám. Zítka Jiří. Ten už taky není teda, jo? Zítka Jiří. Akorát nevím, kde si ženeme teda ty čísla. 1944. Já jenom všem XLK, tím to je. Když tak si to zmenšit. Posledně, počkej, já už mám, no tak dobrý, tak to je super. To už je jenom kapela VZPčko a řidičák. No, dík. Sranda musí být po ránu. To je dobrý, mám čtyři čísla, čtyři igelitky a můžu se jít zabít cestou do kopce. Čau chlapi. Nazdar Stando. Čau. Čau. Ahoj. Bez nám z videí. Dobrý den. Tak já jsem ten, co si furt říkám. Říkám mi furt natočit. Musíte nás natočit Standovo technické okénko. Jo, pitný režim. To se musí nedržovat. Smrdí vám brzdový desítky. No jo. To máli také dobré, aby vaše číslo bylo dobře vidět, protože podle čísla se v těch fotografiích dá vyhledávat. Tak je to tady. Pořádě své kolo, tak až po celou dobu závodu máte číslo na své kolo, přilbu. Jsme se zakecali, jo. Taky. Čus, ať to jede. Čau. Cíly v celých pořádku. Starosta obce Bedřichova Petr Holub a generální ředitel České dráhy pan Jan Souček. Jezděte opatrně, ať se nám v pohodě vrátíte do cíle. Pokud to zvládnete po 2 hodiny, tak byste mohli mít... Tak určitě po 2. Čau, taky. Béďa mizí v dáli. Korex jede! Jičín! Thank you.
To je dobrý, mám tě na videu. Tak už můžeš jet? Já nemůžu volat. Já taky ne. Tak teď byla nandavačka řetězů. A stík zmizel. Chtělo by to dotáhnout. Tak kde ho máme? Ciao.
Čau. Jsem nahazová řetěz. Já plíce. Jeď mi tam zdrh v kopci. Hercna zatím nic moc. Furt panel. Pak bude furt asfalt. Pak možná chvíli furt štěrk. A pak zas furt asfalt. Bůh. Čau. Berto, Berto. Co to jde? Tak Honza Menšík už nás dovalil. Mizí v dáli. Čau. No, chci jít do cíle a přežít. Jo. Asi tak bych to chtěl dát. Já jsem tě viděl tisíckrát na tom videu. Říkal jsem, že tě potkám. A netušil jsem, že se mi to teďka povede. Čus. Pojedeme ještě jednou. Ještě jednou ji pojedeme. Jo. Já myslím, že jo. Jestli se nepletu. A možná se i pletu. Čau. No, jak se to vezme? Jo, tak. Až teď to nahrává, jo? Nahrává, ale nejede. Ne, jo, ale to je 30. jo? Ještě jako i polomrtvej, brzo. Budeš tam. Taky dík, čau. Už si mě otestoval. Ví, kde mi zdrhne. Říkám, že už jsi mě otestoval, tak víš, kde mi zdrhneš, viď?
Jo, to znám ty kecičky. Už nemůžu. Pak na mě huláká zezadu. Pak mě předjede v kopci. Už nemůžu, tak určitě. Co, jak seš na tom? Dáš mě v pohodě? Dáš mě? Ale jo. Ale aj za vlastíkem. Jeď si jak chceš. Já nějaký jídlo. Já jdu na jídlo. Já si tady naberu něco. Mě pářou. Nedávám to. Furt asfalt. Pepo, vole. A ještě nejsem v háku. Mrtvíny, 50. kilák, 2 hodiny, 3 minuty, přihazoval jsem baterku do kamery. Ještě jsem stihl přihodit baterku do kamery, abych si natočil závěr. Snad jsem moc neuslintal baterku, abych to nevyšlusoval. Jo, jo. Čau. Tak 52. a půltej. Vlastík je někde vepředu. Ten za to pěkně vzal a já teď vzal levou nohou a vzala mě křeč. Málem teda, včas jsem to odlehčil. A pomaličku, ale jistě se blížíme do části Loudovi jde o život. Furt panel. Magnésko asi ne, co? Ne. Magnézium. Není magnésko, co nějaký? Jo. Magnézium. Magnézium. To je jedno. Děkuji. Díky. Já to ztratím. Jsem
tam zase kus prokaučoval. Asfaltový Mordor na 62. 2:35. Už prý jsem chtěl být 5 minut v cíli, tak nic. Vleču se. Dále do areálu. Další a další zároveň se 10 generace prosíme pěkně.
posouvejte se, vyzvedávejte si své pamětní medaile a ve 13 hodin 30 minut bude na pódiu umístěný Duben na Tombolu. Tam můžete dávat své lístky ve 13 hodin 30 minut, což je zhruba za hodinu, můžete odevzdávat lístky do Tomboly, které pak budeme losovat. Čau, necítím ruku, na piču. Čau, čau, čus. Občas, jo. Čau, čus. Gratuluju k narození nám, všechno nejlepší. Je to tam, kurva. Všechno nejlepší, pane. Díky, díky, díky. Jak dlouho už čekáš? Dobře, jsi mě načet. Ale dal jsem to ve zpětí, ty pičo. To takhle dobý bylo. To se slovo dostal. Já jel tohle. To se dá vůbec pít, ty vole. To je tragédie, ty vole. Chlazený pěkně. Ty vole, 2,42, kolik jsi dal? 2,38. Pěkně. Tak bohužel 2,30 nesedlo, no. Od začátku zase Mordor. No to není dobrý, ty vole. Co ten Honza Menčík, je tady někde? A já jsem spokojený, bylo to bez křičí. Sice náběh na levou, ale... Yeah. To věřím, že jsi spokojený. Ty jsi dostal nějakou medaili, kde to dávají? Co? Jo. Jdu si pro to. Tady dává tam. Jo, jdu si pro ní. Ne, já poprosím do sbírky, díky. Tak neví. Čau. Čau. Jak se jmenuje ten Jirka z toho Rakovníka? Počkej, Rakovník, není to Jirka Mendík? Jo. Mendas. Jiří Mendík. Teďka tam měl video z Orienťáku a ještě jsme měli brdskej pojezd. Tak hele, tak doufám, že jsi mě jako zmenší mě potom na tom videu, jako jo, úplně to přichol. Zúžit, jo. Já neumím tyhle efekty. Jaký videa. Díky, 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 čau, čau. Takže všechno se bude tam něco. Čau, čau. Čau, Dave. Čau, pozdraví, čus. Čau, ty vole. Raketa, ty vole. Lucu jsem potkal, tebe ne, takže jsi byl rychlej. Asi. Čau chlapi, tak gratuluju. Ztratil jsem baterku do koutku. Medaily. Medaily. Ztratil baterku. A přehazoval jsi. Já jsem přehazoval. Ztratil někde, jak jsem vykonoval psáček. Já přehazoval za jízdy zase. Tak letos je to lepší. Není to ve slejváku jako loni. Tak a co tady najdu dobrýho, kde? Gulášek s vánočkou a s banánem. Co tam máte? A vy se jí to vymluje vánočka. Já myslím, že i s vánočkou bych to zvládl. Gulášek na sladko. Předtím zvládnu čokoládu jednu. Děkuju. Chleba hýr. Jo, vemte si, kolik chcete. Děkuju. Prosíme všechny, kteří zůstávají v prostoru Číle, aby se posouvali dál do areálu. Mám tady dalšího youtubera Milana. Čau, čau. Ty mě teda taky zaříš, no. Jel rychleji než Louda. Krchlá ten motor zase. No, za mi krchlá furt. To už je asi
nevím, setrvalý stav. No. Tak já. Dobrý den, pane. Dobrý den. Ptáme se pana Trachty na bezprostřední dojmy z trati po závodu. Jdi do prdele s tělým asfaltem. Latýralsko, ty vole. Latýralsko. Jak to? Tam byl aspoň ten písak, ty. Tak to rádi slyšíme, že vás to bavilo, pane Trachto. Ten tratě ponožky. Máte nějaký čistý kolo? No, tak to jsem jel na čistotu. A tak humor tě nepřišel, to je hlavní. Přesně tak, to je základ. No a máme krásně. Teplíčko, jak jste to viděli. Poslední závod letošní. Winter Transbury nebude, takže to byl zavírák. Trpěl jsem od startu až do cíle. Ale přežil jsem to. Pár lidí mě tam zdravilo, tak to potěšilo. Taky je zdravý, někdo bude i v záběru. Akorát už nám byla zima, tak jsme to zapíchli a jedem pryč. Tak snad se to líbilo a vypadá to na další rok, no. První nějaký zase závod bude. Tak čus.